Máme připravené? Máme, super. Takže, oni dostanou tady tu chili pěnu a k tomu dostanou krásný kovový medvídek. A jeden takový příjemný drops. Proč jim to dáváme? Dáváme jim to proto, že tady ty věci dokážou nádherně otevřít chuťové pohárky. A to my na ně potřebujeme. Protože my potřebujeme dostat do stádia, kdy si vlastně s ním už budeme dělat to, co chceme my. A to je velmi důležité. Takže pánové, ta pěna vypadá geniálně. Budeme to chtít mít úplně vylízaný celý kompletně. Já jenom ukážu, já tady vezmu. Je to takový krásný dropsík. A takový krásný gumový medvídek. Minule, když jsme to tady dávali v Třinci na gastroshow, tak nějaký chlapeček na záchodě nemohl popadnout dech, protože to sebral ze země. Takže tentokrát to děláme tak, že nedáváme vám ochutnávat. Opravdu tohle to byl velký šok, co se tam stalo. A klučina si myslím, že je vyléčený, že čili bude milovat do konce života a začal jim žít. Ale stalo se nám, dělali jsme show v Olomouci a dával jsem ochutnávat čili dospělým a stál tam takový klučina. 7 let, tak smutně na mě koukal a potom se zeptal po té době, se zeptal, že ochutná to čili, říkám chlapečku, zajdi si pro maminku, protože tohle to nejde takhle dávat. Tak si zašel pro maminku, maminka říkala, že tě vyzkouší první, 5 sekund a seděla na zemi, protože ví to, myslím si, že tam bude podrážky bod. A klučina tak smutně koukal, tak jsem měl vyzkoušet. Koukal jsem jak blázen, protože on to do sebe dával jen ty největší maxi. Vyzkoušel omáčku, se to dává pomsta úplně v klidu, na vás taky čeká, nebojte. A byl úplně v pohodě, úplně v klíčku a úplně mě rozsekal s tím, když za mnou přišel a říkal, prosím vás, šlo by domluvit, že byste tak dělali, nemožná těmi školce. Jsem říkal, kde to jsme, říkám, je to šílený, no, ale je to o tom, opravdu, čili milují děti, čili milují dospělí ženy, muži, chlapi, trošku jsme se zakecali zase. Víte co, tady vám dáme, je tady někdo, kdo by nám to stopoval? Potřebujeme stopaře na 2 minuty. Je tady a budeš odpovědný stopař. Ovšem, jdem do tebe na frontě.